před mnoha a mnoha lety přišel do Lodhéřova nový farář. Říkejme mu třeba Ondřej. Farář Ondřej však nepřišel do Lodhéřova jen tak náhodou. Přišel jsem proto, že zde místní lidé žili v hříchu. A právě to chtěl napravit a přivést místní lid slušnému a počestnému životu. Velice milý a laskavý muž. Kdokoliv za ním přišel, tomu rád a laskavě poradil. Lidé ho zde začínali mít rádi a pomalu se všechny hříchy z Lodhéřova vytrácely. Jenže to se však nelíbilo místnímu čertovi. Tak, konečně chvilka klidu na dopsání farní knih. V tomhle se vůbec nedá vyznat. A tohle ani nejde přečíst. Kdo to psal? Je, jsem psal já. Pojď tady, bol jsem celé. Nekřik, faráři, pojmoj ten kříž. Teď mě pomůže. Prosím, jsi čert. Jak těžká. Jo, jsem šerf místního kopce. Takže je to pravda, co se o kopci říká? O, to by mě zajímalo, co se říká. Tam sídlí zlo. A kdo se tam vydá, ten už se nikdy nevrátí. To je pravda. Kdo se tam odváží, propadne peklu. A čeho si žádáš ode mne? Ty nevíš, faráři. Přivádíš lidi na dobrou cestu. A to se tady celý léta budu vám najdou pryč. Příští ubývá, peklo nemá koho trestat.
lidé se neopisují a chybí nám duše. Za to můžeš ty, faráři. Takže všechny ty lži, pokluvy a kříči, to je tvoje práce. No jistě, čím myslíš? Lidé jsou hloupí, stačí je popostržit a udělej, co si zamaneš. Ne, Mozes, musíš být na sebe pyšnej. To jsem. A proč jsi přišel? Odneseš mě do pekla? To nemůžeš. Já žádné hříchy nemám. Já vím. A tebe peklo nemůže. Ale chci, aby si opustil tento kraj. Cože? Opustit tento kraj? Aby tu bylo všechno zase jako dřív. Všechna ta zloba, závěst, zášť, straka svá. Jako je Bůh nade mnou, tohle by mi nikdy neodpustil, to nemohu. Vyopust tento kraj a nech lidi spokojeně žít dál. Já opustit svůj kraj? Ne. Leda, že bychom uzavřeli dohodu. Co ty na to? Dohodu? Máš na strach, parážičku? Ale ne, to ne. Ale co víc? Já jen, že jako prostě... Tak. No, prostě dohoda s čertem neznamená nic dobrého. Hele, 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 i my čerti jsme poctiví, jo? No, dám ti své čertovské slovo. No, rád se o tom nechám přesvědčit. A o co se chceš vsadit? Už to mám. Faráři, jestliže ty stíhneš postavit tady v Lodýřově nový kostel, dřív než já zbourám svou skálu na Lodýřově, budiš po tvém, ale jestliže to nestihneš, celý kraj propadne peklu. Co ty na to? Utíkej! Dobrá, souhlas. Tady si sedni a pojď psát. Ale co pak? No podepisuju se, jak jsi chtěl. Ale krví, parážičku, krví, to má váhu. Ale když já nesnáším pohled na krev. Nebuď babá, piš. Jo. Chudák farář. Snažil se lidem pomoct a teď sám by jí potřeboval. co to slyším? Tak to už asi čert začal bourat skálu, ne? Tak to, aby si teda farář pěkně pospíšil. Teda. Ježišmarja, to, co ty vede? To ne! Ale, co se tady budu snažit? Faráš to stejně nestihne. Jdu spát. Copak se vám stalo, malé pípale? Vypadáte neuzničeně. Co se stalo? Ale paní Ježkova. Velký a těžký úkol jsem vzal na svá bedra. Obávám se, že to nezvládnu. Že by on se ten nezvládl mnou duša. Nakonec, že nic nechtěl. Nebo že by ona usnat jako to. Ne, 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 ne. S panem Běhounkem je všechno v pořádku, až po doufa. Ale já jsem se vsadil s čertem. Šmarja, pánu, s čertem? Cože? Vy jste se snadno čistá dvomátnou. Lidičky zlatý, kde jste kdo? Farářovi se z toho to úplně udělalo špatné. Co se stalo? Co se stalo dvomátnou za všechno? Ne, ne, ne. Vodu, doneste vodu. Holy vodu. Co se stalo? Co se stalo? To není voda. Poslouchejte lidi, co se mi stalo. Já jsem se vsadil s čertem.
že tady ve vsi postaví kostel, dřív než on bůrá skálu nad vesnicí. No, podívejte se, to se mnou. Já to asi nedokážu, tohle prostě sám nedokážu. Ale pane faráři, když tady všichni dáme ruce dohromady něco. To já pomůžu, taky si pomůže, jo. Já pomůže. Já pomůžu. Jdeme na to. To se neboj. Tak aspoň to zkusíme. Všechno dobře napadlo. Na kopci jsou dodnes rozházené kameny od čertova řádění. Jo, když tenkrát opouštěl náš kraj, byl vzteky tak celý bez sebe, že dupnul kopitem do jednoho kamenu takovou silou, až se do něj obtisklo. A kdo tomu nevěří, ať tam běží. Místní farář pojmenoval zbytek skály a kopec podle právě čerta, a to čertův kámen.